Dobrá lidi, startování Bugatti Chiron, trošku nervózní, uvidíme, tak jo, jdem do toho. Oh, ok, dobře, tak jsem možná trochu přehnal. Lidi, 1318 koní, 1318 koní, cože? Takže zdravím všechny a vidíte do dalšího dílu Car Mechanic Simulator 2018. A dneska, jak si můžete podle nadpisu všimnout, se konečně vrhneme na Bugatti Chiron, což je jedno z mých nejoblíbenějších aut, co teď momentálně na světě existuje. A snad asi jedno z nejdražších aut, co si momentálně můžete koupit. Vrhá, jak si můžete všimnout. Jsme zase na šrotišti, nevím, proč se teďka nadechávám. Není tady až tak často vzduch. Dobrá, bu, tady nejseš. Chirone, kde pak se tady schováváš? Já vím, že tady někde seš, Chirone. Já tě tady cítím. Tady bude určitě někde Chiron. Mně je jasné, že tady někde... Oh, bože, what? To nejde tady. Lidi, já jsem se samozřejmě z toho chtěl udělat vtip, ok, tak to jsem nečekal, že bude tady. Já jsem tady totiž našel jednoho Chirona, já vám ho rovnou ukážu. Jsem tady totiž našel tohohle Chirona, takže jsem si chtěl z toho udělat stranu, že jsem našel Chirona, tak to je vtipný celkem, že tam byl ještě taky jeden, takže tady jsou dva, počkej, ne. Ne, počkej, tady jsou tři? Já mám pocit, že tady jsem ho našel, nebo ne. Jo, tady jsou, tady jsou tři Chirony. Ok, dobrá, šrotiště, co má tři vojetý Chirony. A tady tohle vypadá úplně v pohodě. Ale jako, to už vám říkám na rovinu, že stejně budu muset to všechno měnit. Žel, vypadá fakt pěkně to auto. Myslím, že vypadá ještě líp, jakmile si ho koupím a dám ho celé dokupy. Dobrý no, ale všechno je tam celkem dost špatný. Jdem to koupit. $360,000 za to, za vojetý. Dobře, hele, to nevadí. Jenom prostě myslím, že by to nemuselo stát. Jak to stálo? To jít bez nákupu, WTF, když jsem si už koupil. Lidi, vedeme, jsem si teďka koupil auto za 360, za 7 milionů korun, který je v tomhle stavu. Já chápu, že nový stojí asi tak 60 až 70 milionů, ale jako Ford. O, můj bože, podívej na tebe, ty jsi tak hnusnej, ale neboj, my tě dáme hned teďka dokupy. Dobra, přesuneme tě ještě na první, na zvedák, jo, neboj kamaráde, pojď, já tě teďka tady. Víte co, úplně první, co uděláme, že tě přesuneme, jo, a ještě první tě spravíme, jak můžeme. Ano, nádhera, snad vybavení, tak jo, ty vypadni, se tady to. Nabíječka kolomátoru, není s čím pracovat, cože? Dobře, no, vysajeme interiér, $100, super, tak jo, ty běž pryč. No, podívej, ty jo, no, tak ten interiér, ten vypadá fakt hodně pěkně, když je teda čistý, ten se jim povedl. Dobrá, tak jo, auto teďka můžeme asi zvednout nejspíš. A já si myslím, že je na čase, aby jsme asi sebrali to všechno, co tady vidíme, protože všechno je v hrozném stavu. To už aj teďka vidíte, že snad jako, že tyhle věci asi tam, asi to úplně jako neujde, jo. Ježíš, to křídlo, je to taky fakt hrozný. Dobrá, tak jo, jdeme do karoserie. Je, tak toho budeme tady muset odmontovat. Ale to nevadí, jo. Já jsem už na tyhle věci nějak tak zvyklý. Dobrá, brzdové čelst, všechno musíme vytáhnout, všechno budeme muset upravit. Úplně všechno. Pokud lidi, tohle zase zadokolka, což je samozřejmě velice zábavné. Na druhou stranu se trošičku bojím. Nesmíme udělat z toho úplný monstrum jako z toho minulého auta, který měl přes 1000 koní. I když tady tohle auto by možná bylo trochu líp na to stavěný, kdyby mělo 1000 koní. To dává celkem smysl, že? Ok, tak jo. Je tady toho hodně, co musíme odšrobovat. Nebudu vám kecat. Dobrá, ještě to horní rameno. Ty jo, tady toho je. Mám pocit, že toho tady reálně trošičku víc než aj minulý. Dobrá, palivovou nádrž. Pojďme ještě na druhý kolom. No pojď, pojď. Ježiš, to je fakt zrazivý. Jako je to v hrozným stavu. Už to chce trochu ten rework. Dobrá, ještě vrchní odděláme. Blup. Tady ty půjdeš pryč. To fuj, co tady ještě? Je, tak jo, tohle ještě odštrobujeme. Ani nevím, co teďka odštrobujeme. Si něco odděláme. Tak tohle, počkej, proč tohle taky nejde? No, už to jde. Super, tak už jsme se na to odštrobovali úplně všechno, co můžeme. Jo, tatohle budu se muset ještě dostat trošičku výš. Dobrá, to mě teďka nezajímá. Půjdeme ještě na tu přední. Jak je to úplně holý. Půjdeme ještě na tu přední část. Možná toto dáme i novou baterku. Já fakt si novýho Chirona. Jo, když už je to Chiron, tak už novej. Možná s ním trochu rozmazleně, ale hol, takový je život. Já nemám nějaký stabilizátor, ani nevím, co to je. Všechno odšroubujeme. A je kamaráde, ty taky půjdeš pryč. Myslím, že se můžeš tady vyhnout. Je tady tohle ještě nějaký stabilizátor. Ne, to nemůžeme. Dostupné z prostoru je, tady toho je tolik, co ještě nemůžu odšroubovat. Dobře, no, hele, to je v pohodě. Já si tu cestičku k tomu najdu, nemusíte se bát. Já to úplně celý rozeberu zase. Tak, tohle už je taky. A ten zbytek, jestli se nemýlím, tak bohužel nemůžeme teďka oddělat. Jo, můžeme, tohle můžeme taky oddělat, tohle taky můžeme oddělat, taky můžeme oddělat. Jo, a ten zbytek jde až na zvedáku. Takže budeme muset se k tomu ještě nějak tak dostat. Silovač brz tady má taky dáme, hydraulický ABS taky, akumulátor taky rozebereme. Taky tady nemá co dělat. Jej no, tak asi to můžeme zvednout, protože tady už nic jiného není. Ten zbytek. O, ne, počkat. A jo, tady má. Teda kde sem dáme? Tak pojďme na to. Ale půjde pryč. Nepůjde pryč. Jako moc toho tady už nezbylo. Ježíš, ten předek je teda úplně vymlácený. Tak půjdeme ještě na tu zadní část. Ještě na zadek se podíváme. Jo, tady ještě máme ještě automata, tady musíme vylupnout. No, to jsme ze zavazadlového prostoru, no to je skvělý, no. Zavazadlový prostor tady jako úplně není. Jo, jako z toho motoru tady naštěstí to taky moc nezbylo. Takže myslím si, že to bude celkem jednoduchý se k tomu dostat. Takže to asi rovnou vezmeme zvedáku a rovnou vytáhneme z toho motor. Remote. No, a už tady není nic. Jestli nevím, tak je to úplně prázdný. Jo, podívejte na to, z toho auta vůbec nic nezbylo. Takže teďka můžeme jít na opravárenský stůl a všechno opravíme.
úplně všechno, co tady vidíte, tak dáme na do 100% stavu. A to je oblíbená část, jo, protože tady prakticky to úplně usnadní tu hru. Podívejte na to, hra všechno, co mám teď v inventáři. Dobře, úplně všechno ne. Proč všechno nejde opravit? No, vždycky jde jenom něco opravit. Dobrý, tak jo, nakoupili jsme nějaký součástky, takže asi to tam můžeme rovnou dát. Doufám, že teda všechno bude. Jo, jo, dobrý. Snad všechno bude teda v dobrém stavu, to je jediný, o co se já teďka reálně bojím. O ne, gumová objímka, kde to sakra je, co to vůbec je? Koupil jsem si jich extrémně moc, ne, že mě budou teďka štvát. No, hotovo, hotovo. Ano, chci to dát dohromady. Chci mít všechno 100%. Já chci jedno auto, kde je doslova všechno 100%. Neříkejte mi, že to bude tak těžký. Já věřím, že to zvládnu. Palivová nádrž tam nemůžeme dát, tohle, ale tam můžeme dát, že ne, nemůžeme. Že tady vůbec dát něco. Ach jo, Marina, tak tohle část tam ještě podsneme. Tak to samozřejmě brzdy tam dáme. Se neřeklo. OK, tohle tam taky nemůžeme dát. Tak ještě ten zbytek zkusíme narvat. OK, tohle dáme dohromady. Nádhera. Ještě druhou stranu. Říkám, že budeme se tady spíš nabít tu baterku. Když se mi tam vytáhl, že? Tak jo, ukažte, co tady máme. Ne, musíme nabít první, musíme to nakopnout. Jo, tady to je. Tak jo, nabít akumulátor, no, a jo, to tady musíme nechat teďka, aha, jasné, jasné, ale určitě něco tady bude, tady něco bude, co tady můžeme dát, třeba posilovač řízení novej, yes, tenhle jsem teda pěkně zapadnul, a hydraulický blok, ten máme taky novej, ABS modul, ten máme taky novej, ty jo, a i ABS modul tam budeme mít. Mám pocit, že jsem dokonce ani u minulého neměl. Tak se teda bojím, že jsem to minule tam nedával. Dobrá, co ta baterka už vypadá dobře, už je fresh. No a 100%, tak to mi dělá radost. Dobrý, super, tak jo, jdeme to ještě zvednout. A tam zbytek těch součástek, tam musíte zase vybrat nějaký kola, uvědomujete si to. Já nevím, jestli bychom tam měli dávat ty stejný. Já tam možná nechci dávat ty stejný, já bych tam chtěl zase nějaký jiný. Nějaký hezčí tam dáme. Takže mě budete říkat, že boxy zase hezčí neexistují, ale existují. O ne, já musím udělat nový tlumiče. Ježišmarja, tohle je fakt komplikovaný proces, nebudu vám kecat. Dá se tam vůbec narvat nebo ne? Tady potřebuji dvakrát zadní a tady můžu dát. Oni vepředu nejsou tlumiče. Aha, ne, jsou? Jsou tam tlumiče, no, super. No, tady ještě jeden zadní tam musíme pocnout, super. A už máme novej. Všechno? Wow. Ok, palivovou nádrž nemáme teda novou. Ještě budeme muset dodělat, to budeme muset ještě trochu doluštit. To nevadí. Vrazím, co budeme dodělat poslední tlumič, tak sem tady pocneme tenhle. Nádhera, já si myslím, že už tohle máme. Jediné, co nám tady chybí, je ta palivová nádrž, tu tam dáme. Ještě teda musíme koupit. $300 za palivovou nádrž, chápete to? Komplikované. Počkat, palivový filtr, lidi, to je moje. Je můj největší nepřítel, ten tam rychle to tam dám, než na to zapomenu, protože mě úplně jasný, že za to zapomenu. Dobrý, to je asi všechno. Já vůbec nevím, co tady. A jo, tady ještě tohle. A takhle je pěkně skryté, jo, přede mnou. Dobrý. Já mám pocit, že tady asi už nic jiného nechybí. Jo, ložisko. Dobrá, tak jo, teďka už na to musíme nasazovat vložení na kola. Dobrá, kola typu už asi nejspíš budeme dodělávat, až když to bude dole. Je to možný? A tak ne. Dobrá, tady mě to nabídlo hned. Tak počkat, tak tady je něco špatně. Mě to jsem asi vyrekal. Tady už mě to nabízí kola, ale tady mě to nenabízí kola. Proč tady nenabízí kola? Dobrá, stále mi to nenabízí kola. Zezadu. Nevím proč, to asi zjistíme později. Každopádně do tohohle auta. Jo, ještě, ještě bychom tohle mohli teda oddělat, protože tohle taky v hrozném stavu. Dobrá, není tam už nic. Teďka už máme opravdu čistý auto. Každopádně další věc, co budeme muset udělat, je koupit a připravit V12 DOHC. Tohle bude zajímavý motor. Dobrá, připravit nový motor V12 DOHC, tohle má dělat 800 koní v základu, což je trošku moc, ale to nám nevadí. Uvidíme, co na to můžeme narvat. Dáme si tady, koupíme si pár součástek, které by mohly trošku tomu pomoct. Dobrý, já mám pocit, že mám všechno nakoupený na náš motor, takže jo, je čas ho stavět. O ne, tohle bude zajímavé. Počkat, že nakřivo sakra. Otočte ho. Dožde tu krásné věci tak, jak má být. No, to je ono. Lidi, 12 let, tohle je zatím největší motor, co jsem zatím stavěl. Tohle je naprostá šílenost. Ježiš, ty písty, jak tam dáváme, tak to jo. Dobrý, že jsem si koupil pár věcí. Myslíš, že to bude fakt jako špatný nápad na tuhle stranu dávat jenom ty vytuněný? Trošku bojím, že jo, ale víte co, jste jak to uděláme. Já mám písní kroužky. Dobře, no. Myslíš, že jdou i v tuning shopu koupit písní kroužky, co přidávají výkon? Ne, nejdou, bohužel. Tak jo, dáme tam extra koně. Uvidíme, kolik z tohohle vytáhneme. Zase je to Bugatti Chiron, takže já si myslím, že se zaslouží trošku víc výkonu, nemyslíte? Yes, 1,5% navíc. Tak jo, tady máme další. Jo, tak tohle dává 7%. Tak tohle je o něčím jiným. Dobrý, tohle tam dáme. OK, jo, 2% navíc, to se mi líbí, kam tohle. Dobrá, tady máme další dokonce 2% navíc, dobře. Ježíš, tohle je tak strašně velký motor. Dobrá, 7% navíc. To bude absurdně výkonný. Já to zase nesmím úplně přehnat. Úplně každou částku tam nedávám vytuněnou. Že tohle nemá být jako nějaký monstrum, jo. Tohle má být relativně normální motor. Tak se trošku bojím, že už to přeháním s tím výkonem. Když vidím, kolik jako kdyby upravených součástek do toho dávám. Teď tady doslova všechno, co tam dávám, tak zatím přidává výkon. Budeme si to. O ne, podívejte, kolik součástek tam potřebuju dát. Teď tohle snad jako nikdy jsem se nemyslel, že nějaký motor bude trvat tak dlouho jak tenhle. Dobrá, dáme tam zapalovací svíč.
sísničky, ale víte, jaký zabalový sísničky tam dáme, který přidávají 0,13%. Já jim mám, on zdražil svíček, co přidává 0,13%. Takže že budeme, proč nech, já nechápu, proč mám vůbec jako normální svíčky. Kolik tohle, V12 nebo V, ne, to je V12. Jo, takže 6 na každý straně, to je správně. Jako, že to fakt brasácký motor. Dobrá, jedna strana mám pocit, že je hotová. Super, a co tady tohle? Jo, 2%, tak to by dělá radost. O, tady nemám teda žádný extra výkon, to nevadí. Mě to je tak zdražně velký motor. Když další věci tam budeme dělat. Jo, super, tohle přidává taky výkon, se mi líbí. Všude přidáme výkon, tak jo. A ještě air filter. Dobrá, ten taky, tady máme taky, co přidává výkon dokonce. Nádhera, AMGčkovej, what? Jo, my tam budeme totiž používat motor z Pagany, což je hodně, hodně zajímavý auto. Nevím, jestli to auto znáte, to je taky další auto, co bych chtěl postavit, protože to je jedno asi za mě jako nejlepších aut, samozřejmě vedle Chirona, co může existovat. A do toho se právě dává AMGčkový motor. Tady bohužel tím pádem není ten 16 válec, jo, to se do toho dává. Tady se bude dávat jenom úvozovka 12 válec od AMGčka. Ale i tak si myslím, že byste to mohli přežít, jo. Myslím, že i tak to bude hodně výkonný motor. Máme tam hodně upravených součástek, takže i ten výkon tam rozhodně bude, jo, myslím si, že ho nezanedbáme, nemusíte se bát. Tak jo, poslední svíčka, super, tak ještě tady tohle tam dáme, další 3% navíc, on, a jich nemám ani dost, to je super, no. Jsem teda čekal, že těch plostí budu potřebovat tolik. Dobrý, no, tak tohle ještě tam dáme, ještě určitě z zadní strany to ještě není dodělaný, tam to bude taky dlouho trvat. Dobrý, tak to první zakrytujeme, než začneme brečet, tak dáme naše oblíbené svíčky tam, které nám udělají radost. Tak jo, co tady tohle, a další 3% navíc, a ještě dáme tam cover, AMGčkovej. Tak to už, jako už to pomalu máme. O, ne, nemáme bačkový rozvod. Ej, tak ten tam taky plcneme ještě. Tak, a řemeny. Co teď tohle, what? Tak toho tady je teda, to jsou teda šílený tvary, jo, tohle. No, ještě to budeme muset zakrýt celý. O, ne, kolik toho tady je? Cože, ještě vodní pumpu tam musíme narvat. No, tak tohle teda vůbec nic nemám. Jo, tak to je, to už je jako šílený kus stroje, no, tohle už není prdel. Jako jen tak si udělat 12 válec, už jako není jen tak. No, každopádně jdeme na zadní stranu, která taky bude hodně, hodně nepříjemná. To je v pohodě, protože Bugs nemá život a Bugs může hrát Car Mechanic Simulator ta 3 hodiny. O můj bože, už konečně pryč tím. Boj, už to ani nechci vidět. Tolik součástek, fakt bolestivý. Tady tak jo, tohle by bylo, takže ještě z téhle strany to budeme muset upravit. Tak jo, tady máme všechno, tohle jsou všechno vytuněné součástky mimochodem, takže tohle všechno přidává taky na síle trochu. Jako není to samozřejmě nic extra, ale. O ne, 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 vypínací ložisko spojky tam nemůžeme dávat tohle. Tohle ne, tam dáme jiný. Dobrý, ty jo, ale tak podívejte na to. Tak kus motoru, lidi, já mám pocit, že už to je hotový. Takže si myslím, že už to pomalu jistě můžeme dávat do auta. Podívejte, jako je o dost větší teda, je o dost větší než jakýkoliv jiný motor, který tady mám. Tak vyjmeme ho a lupneme ho dovnitř. Tak kde to je, osadit a tady to je 12 válec, jo. A všechny součástky by tam měly být. Ukaž, a jo, jako až tak nejde dobře vidět, on je úplně tam vzadu, ale jo, jo, jde vidět, jde vidět. Dobra, ještě palivové čerpadlo tam doděláme a gearbox nemáme ještě. Dobra, tohle dáme na zvedáku, až bohužel. Stále ty kola tam nemůžu dát, což mě trochu znervozňuje. Absolutně nevím, co bych tam měl dávat. Dobra, dáme tam samozřejmě custom gearbox, znamená, že to budeme moc upravovat. Budu jako já už vidím, zadní náprava tam chybí totiž. No jo, to bylo jasný, že se to potom ukážem. OK, dobrý. Já mám pocit, že i u toho motoru už nic nechybí, takže už máme úplně všechno, kromě kol a kromě kusů. Tak víte co, dáme to teďka dolů. A teď je na čase, aby jsme si koupili úplně každou část Bugatti, která nám chybí. A nám tam mám pocit, že chybí úplně všechno, takže koupím úplně všechno. Tak vydal jsem jenom Bugatti, ježiš, tak toho je tady hodně. OK, a Bugatti kapota, Bugatti kryt motoru, Bugatti Chiron světla, tak je tady přední nárazník, ten tam taky, tak ten vypadá fakt krásně, ježiš, tak jo. Já si myslím, že už tam máme všechno, ne, ještě světla. Takže montáže, tak tohle ještě tady, no to ještě pár jako věcí tady ještě chybí, jako nebudu vám kecat. No jako třeba tohle, sakra, Bugatti, když jsem málem vynechal logo, to je ta nejdůležitější část snad. Jo, já mám pocit, že to je úplně všechno, zavíráme kapotu, jo. Ne, ještě světla, no jo, tady jedno světlo, tady druhé světlo, a co mi ještě tady chybí, já jsem to ještě viděl, jo, kryt motoru ještě tady nemám, já jsem si říkal, no jo, ten kryt motoru vypadá teda pěkně, jako je tam, vypadá to jako, že to má být ten 16 válec, ale není, no, není to bohužel on, vynechal jsem něco, ne, nevynechal, teď už by tam mělo být úplně všechno, dobrá, jdeme se dívat na kola, počkej, ještě první dám, musíme podívat do inventáře, jaký kola tam máme dávat, tam jsou 365, je velikost 2. A šířka tady bylo 365, že? O ne, nejde dát víc, jak to, že tady nejde dát víc? Dobrá, bohužel nejvíc jde 345-ky, nevím proč, ale předu byly 265-ky, že? Tak jo, jdeme nandat, jo, a 265-ky není to nějak malý. Víte co, nebudeme se ptát otázky, to bude možná lepší. Go with the flow, jak se říká. A zatím jdeme začít už balancovat první, jo. Já si myslím, že tyhle kola nebudou vypadat na tom zle. Uvidíme, necháme se překvapit. Budu vám kecat, jako nejsou tady až tak pěkný výběry kol. Dobrý, tak jo, poslední, to je 20. A já si myslím, že už první kolo můžeme začít montovat. Tak jo, počkej, co tam teďka máme? Jo, to je ono, to tam patří. Tak ukáž, jak to vypadá, no.
nevím, chtěl by to, ty, ale tak tam se vlezou větší kola, nemám tady větší, ne. Zase to nebudem overkillovat, uvidíme, až se to sedne, jo. To momentálně je na zvedáku, takže ty pružiny jsou na max. Ono se to nezdá, ale podle mě, jak to sedne, tak to bude trochu líp vypadat. Tak je dozadu jdou samozřejmě ty tlustší, takže jdeme tam dát. No, ukáž. No, dobrý, jo, to jsou ty tlustší, super. Další věc, co budeme teďka udělat, je samozřejmě to přestříkat, na to se těším nejvíc snad. Tak jo, tady dáme ještě teďka, tak jo. Dobrý, hele, já si myslím, že tam opět všechno. Dobrá, teďka přijde ta hlavní část, jdeme toho to ještě nastartovat, protože jsem si zkontroloval, jestli je všechno v pořádku. Oh, ok, takže montáže interiéru, jo, já nemám totiž montáž. Ok, dáme tam nějaký sportovní sedačky, jo, tohle vypadá dobře, máme dvakrát, tady máme ještě, dáme tady nějaký, Pagany. To bychom tam mohli dát, tu černou. To vypadá dobře. Ten nás se mi nelíbí. Tak jaký volant tady můžeme dát? Tenhle, ten zonda. A sedačky tam dáme tyhle. Jako co jiného tady můžeme dát? No, super. Ale já si myslím, že to akorát. Dobrá lidi, tak jo. Moment, na který jsme všichni tady čekali, jdeme nastartovat naše Bugatti Chiron. Hej, proč to nefunguje? Ne. Co jsem vynechal? Já jsem vynechal starter. Musím se stát jakýmukoliv automechanikovi, OK. Dobrá lidi, startování Bugatti Chiron. To trošku nervózní, uvidíme, tak jo, jdem do toho. OK, dobře, tak jsem možná trochu přehnal. Dobrý, tak jo, vysedneme, ještě extrémně hlasitý. Přesuneme vůz do lakovny teďka. Jsem fakt udělal z toho takovou bestý. Dobrý, jo, tak jdem na to. Dobrý, jakou tam dáme? Já nevím. Máme jako presety vyloženě. Jo, že ten zadek je černý. Takže ten předek bychom mohli dát třeba modrý. No červený, jak vypadá třeba modrý. Já nevím, jako s těma chromovými doplňkama nějakou deep blue třeba. No takhle, a trochu usunout na jasu. Mají totiž blue and dark blue, ale já mám radši ten čat černá, podle mě k tomu sedí víc. Máme metalickou, matnou, že bychom dali ty, jo, já nevím, ta matná jako, nebo ta perleťovitá. Nebo chameleon, anebo wow, tak tahle, jo, to je ta extrémně lesklá. Počkej, dáme chromovou, uvidíme. Lidi, ono to tady možná vypadá trochu divně, počkat, půjdeme ven. Ty vole, tak to je extrémní, tak to je šílený, jestli to možná ale líbí lidi. Počkat, půjdeme to, tady se to blbě odráží, víte co, pojďme to přesunout. Já si myslím, že je to pěkné. Jdeme to na diagnostickou dráhu, protože to je asi ta důležitá část teďka. Já jsem vždycky chtěl mít chromový Bugatti. Počkej, já mám moc, že to nevypadá zle. Potom to vytáhneme ven, abyste to opravdu mohli vidět. Vím, že teďka se bojíte toho, musíte vidět na světle, OK? Však to změníme. Hele, barva je nejmenší problém, to může kdykoliv změnit. Ale ten zvuk, ještě se tak strašně těším, já jsem zvědav, kolik to bude hlavně koní, protože já si myslím, že to bude strašně silný. Teda, podržíme brzdy. Dobrý, v pohodě, tak jo, tyhle vypadaly, že sedí 100%, dalších 100%. Ok, já jdeme teďka na podvozek. Ne, tohle nemám rád, tohle vždycky nesnáším, že se z toho to podělá. No. 100%, to je krása. Taky 100%. Všechno má 100%. To na to se dobře dívá. To mám, že se mi zatím ještě nestalo. Tak jo, přesuneme vůz na... Kdo to používá? Dynamo. Jo, já už vím, kdo to používá. Používá moje Ferrari. Mám fakt těžký život, že? Hele, tady tohle přesuneme už do garáže. Na parkoviště to přesuneme. Čau. Tebe už tady bohužel není tady na tebe místo, jo? Máme tady prostě, to Ferrari tady taky mám, ale pěkný. To vypadá taky v celý. Dobra, tohle dáme před náš chod, ať se na to dobře dívá. Jo, jako vypadá to hodně dobře tady, nebudu vám kec. Ty jo, jako sexy, sexouš. Tak jo, přesuneme to teďka, hodíme to na brzdy. Možná ten chrom je trochu overkill. Ne, není. OK, vypadá krásně. OK, já jsem spíš teďka zvědav, kolik to bude mít koní, protože na tohle lidi jsem se těšil hodně dlouho. Mimochodem, je to čtyřkolka, překvapivě, je to extrémně lezná čtyřkolka, tak schválně. Pěkná křivka, hodně pěkná, ježiš, tak to bude hrozný. Tady 1318 koní, cože? Jsme udělali strašný monstrum. Hele, já si myslím, že je na čase, aby jsme to dali do nějakou testovací trať, to nebude mít vůbec žádný grip. Já už to vidím teďka, jak to auto vůbec nebude chtít. Dáme to závodní dráhu, dáme tam Bugatti Chiron. Mně zda, jak tohle bude vypadat na sluníčku. To je ta podstata, že ten chrom má právě být krásný na sluníčku. Kažte. Počkej, já se chci na to podívat. Wow. OK. Tak to nechce přeřadit. Ale to musí přeřadit, já to budu muset upravit ještě. Ten zvuk, ještě takový, ale drží to hodně dobře. Tohle auto ví, co se děje. Akorát to teda hodně rychle táhá do otáček. Lol, to je hrozný, je to extrémně hlasitý. Je takový bzušák trochu. Je to hodně vyturbený, to možná tím. Dobrý, ale drží to krásně v těch zatáčkách.
To je normálně použitelný auto tohle. Au, dobrý, tak jo, vyzkoušíme ještě tady nějaký zatáčky. Jsme nějaký drift, co je na to? Nechce to zatáčet, nechce to vůbec zatáčet. A to možná tím, že jedu fakt rychle, že? No, tak zkusíme tady ještě. On to musí trochu posunout. Lidi, ten zvuk je hrozný, nebo já, celkově jako ta akcelerace. Já to vidíte i na těch kolech, že z toho hned to podhrábne. I když to má pohon na všechny čtyři kola, tak to podhrabuje, kde to může. No, tak zkusíme. No, jdeme. 200 km. Oh, jako je to strašně rychlý. 270, už tohle není ani trať na rychlost. A už tady jedeme 270. Ou, au. To je šílený. No, to fakt akceleruje extrémně rychle. Teda zkusíme ještě jednou rychlost. No, dobrý, 200. Tak jo, jdeme. Jako jede to strašně do otáček. Jede to extrémně do otáček. Zkusíme trochu ale předělat ještě to řazení a možná tomu dáme trochu víc stupňů. Myslím si, že to auto je dělané na trochu větší rychlosti. A možná trochu to zabít ten grip, jo, protože to netaháme, my to držíme až moc dlouho v těch 8000, mám to, že to řadí zbytečně pozdě. Musíme to trochu přeřadit dřív. Tak jo, jdem na to. Jo, tak jdem. Dobrý, řadíme, už na třetí. A dobrý, už to griplo. No, jdeme. Jo, já nevím, jestli to lepší, ale. Nevím, jestli ta úprava, kterou jsem udělal, je lepší nebo horší. Musíme se schválně. Ježišmar, jak to podhrábne vždycky na všechny ty čtyři kola, to je divný. Tak jo. Víte co, zkusíme maximální rychlost, schválně jak to vyjde. Dobrá, jedeme, no. No to začne mít reálně grip třeba od toho pátýho, jo. Dobrý, teď už jedeme, 6, 7, 8, no, 280 jsme jeli nejvíc. Dobrý, no, ale já si myslím, že to stačilo. Ježišmarja, já jsem to auto převrátil, ne, můj miláček. Vy nemůžete dělat, jako je to hrozný, je to fakt žílený auto. Lidi, ale baví mě to, je to super. Je to super, že hned jste na stopce, to auto je fakt rychlý. Teď dělal jsem to ještě jednu úpravu a trošičku jinou tentokrát, tak jsem si zvědavý, jestli to bude trochu lepší. Teďka je otázka za všechny peníze. Bude to lepší nebo ne? Já nevím. Není to lepší. Já jsem si myslel, že jo, ale ono to má fakt problémy. Ale jako jede to rychle, jestli vás to zajímá teda. Je to hodně rychle. Schválně, zkusíme ještě naposledy se rozjet. Zkusíme maximální rychlost. Už jedeme stovku, jako ono to nezdá, ale tu stovku tam nabereme pak rychle, jo. No, 200. A 250. 270, že by 300. Pojď. To je už zatáčka. 285, nějak tak. Ježiši, ne! Ne, co proba toho to dělá? Ne, volaj, tady se snažíme dneska dělat, OK. Zase zpátky. Každopádně lidi, tohle rovně bude vitálně, že takže díky moc, že jste se dívali, jestli vám tady tohle líbilo, nebo jestli jste chtěli dělat víc, tak už lajkujte, zomeňte hodně na tenhle kanál, budu se to vážit, ale ještě do díky a budu se pěnat z těšovšho videa, zatím čau.